Senátní kandidáti ODS pro říjnové volby se již naplno vrhli do přípravné fáze kampaně. Mají za sebou fotografování s premiérem Petrem Nečasem i setkání v pražské centrále občanských demokratů. Spolu s předsedou vlády se shodli na tom, že nadcházející rozhodování občanů, komu dát svůj hlas, je stejně jako při jarních volbách do sněmovny důležitým hlasováním o úspěchu reforem. Ty Česká republika velmi potřebuje. Ve volbách do Senátu se také rozhoduje o reformách a o tom, abychom zastavili zadlužování, protože všechny zákony, které budou zastavovat zadlužování, musí být projednány i Senátem, takže není jedno, jak Senát bude zvolený. Za další zadlužený nemá být nejenom stát, ale také obce. Já jsem starostka obce, i obec by měla fungovat bez zadlužování se nějakého bezdůvodného, něco výjimečného, jsou nějaké velké samozřejmě investiční záležitosti. Čeká nás důchodová reforma, zdravotnická reforma, to všechno jsou věci, na kterých samozřejmě popularita neroste. Ale pokud je neuděláme, tak to bude špatně. A když si položíme otázku, kdo je má udělat, tak musím říct, že jedině my. Politici ODS budou 15. a 16. října obhajovat silných 19 senátorských mandátů. Volební manažer Richard Svoboda ze zákulisí chystané kampaně prozrazuje. Věříme, že se do této kampaně zapojí jak pan premiér, tak i všichni ministři za ODS a myslím si, že to bude taková kombinace všech druhů kampaní, které už od nás občané znají. Chtěli bychom ale opravdu velmi efektivně představovat naše témata. A mezi ně jednoznačně patří právě prosazování reforem, jak potvrdil premiér Petr Nečas. Dá se říci, že pravicový senát se silným postavením ODS znamená senát, který bude podporovat reformy.